jsme se ocitli u takový zajímavý situace. Téměř v kabině hráčů Tempa se slaví narozeniny jednoho z hráčů. Kolik ti je dneska? 8. Jak se jmenuješ? Jakub. Tak všechno nejlepší bude. Jak se vám hrálo tady na tom turnaji, nebo jak se vám hraje? Dobře. A hráli jste dneska už nějaký zápasy? Jo, dva. A proti komu to bylo? Prostějovice. A jak to dopadlo? No, vyhráli jsme a pak vyhráli. Dáme góly, sítě roztrháme! Go! Praha! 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 Praha!